Čauky, mělky, nazdary lidi, zdraví vás Inadeb a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 40. Jak jsme s kamarádkou Hangou nevěděli kam s kozama. Ale prosím vás, já vím, že už se tady řechtá pomalu celá republika, že si myslíte, bůví o jaký kozy nejde. Nebo ty lesy, prosím vás. To není žádný péčko, žádná pornografie za bílýho dne, prosím vás. A pak, ach jo, no nemusíte se tvářit tak zklamaně. No tak ticho v soudní síni, takzvaně. To jako, nepadají vám kozy, nepotřebujete je přidržet. Jo, já vím, pořád vás se durážím, ani jsem ještě pořád nezačala a už se můžete smíchy podhrabat pod zem. Tak, ale říkám, klídeček na chvilku, selo se to na praxích, takže je jasný, že to určitě nebude Bůh ví, co závím, když se řekne ten název a když už se ho taky viděli, jako co to kůňa má znamenat celý tuto vůbec. Ty nekoukej se na tu televizi, já se zase koukám na tu televizi, přitom tak možná kamerku jíže očima, ale abyste se když tak nedivili, tak prostě jsme uklízeli kozy, ale ty, ani ne mé, ani dobytek, ale ty kozy, no prostě, jak ty letá ty grimasy, no prostě kozy, snad víte, jaký jsou ty třetí kozy, když to nejsou ani ty svýma zrovama, ani ty hlensy, no. Abyste to tam nevěděli pořádně jak dát, ale říkám, jestli je na tom celý vtipný, tak mě to napadlo jenom tu takovou skápšou, jako by tomu názvu, spíš jak jsem to pěkně vymyslel. A nevěděli jsme, jak to tam pořádně dát, tak jsme to měli úplně zkrátka blbě. Prej to tam nemůže jít, když to nejde přes ten kabel. Prej, ale ten kabel tam má být. Takže taková krátká příhoda, že jsme prostě nevěděli, jak tam dát kozy. Říkám, tady jde o to spíš, jak to vůbec celý zní. A to by bylo tak všechno, já vím, fakt to bylo krátké, stejně účel to splnilo, takže co víc řešit. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.